Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Martina Tománková, ahoj. Ahoj. Máš po semifinále soutěže, jak jsi zatím spokojená? Ano, zatím jsem velmi spokojná. Takže první úspěch mám za sebou a to bylo nezakopnutí na pódiu. A bylo to velmi příjemné zatím. Zatím mám dobré pocity. Jaké máš zatím soutěžní zkušenosti? Zatím, no, soutěžím 2 roky, byla jsem ani na majstrovstvách Slovenska, takže zatím jen štartujem v podstatě, se rozběhám. Nějaké vyšší ambice dnes? Dnes? Tak chcela bych se dostat do finálnej šestky. Pokud mluvím o mistrovství Slovenska, tak je to první šestka. Jsou i nějaké další soutěže, na které by si s sebou nesla i větší ambice? Zatím nie. Jak ses dostala k Bikini Fitness? Všimla si ma kolegyňa v práci, ktorá cvičí tiež, a sa ma pýtala, či náhodou by som nechcela začať robiť Bikini Fitness, že mám na to postavu. Takže vnukla mi túto myšlienku a začala som nad tým premýšľať, navštívila som fitness centrum, našla som si trénera a začala som cvičiť. Do tej doby si vôbec necvičila? Dovtedy nie. Jak dlho ti trvalo od prvního tréningu, než ses dokázala připravit na svoji první soutěž? Asi pol roka. Byla to těžká první příprava? Ano, bylo to pro mě velmi nové. Všetko, stráva, cvičenie, so všetkým jsem se musela zoznámit, takže v tom to bylo náročné. Když srovnáš tu první přípravu s tou letošní na mistrovství Slovenska, jaká byla obtížnější? Myslím, že ta prvá. Proč? Protože to bylo poprvé? Ano, protože to bylo prvýkrát. Dietovala som dlho, aby som zhodila nadbytočné tuky. Teraz ich už nemám, takže už to bolo jednoduchšie pre mňa. Pokud sa zamieríme na tvoju stravu, co ti v diete dělá největší problémy? Sú to nedostatek cukru, nebo nedostatek slaných jídel, nebo naopak tých sladkých, na ktorých si ženy väčšinou užívajú nejvíc? Áno, veľmi mi chýba sladké. A najťažšie je tá superkompenzácia pred tréningom, teda vlastne pred súťažou, keď už nemôžeme ani soliť. Tak to je veľmi náročné, bez soli už. Už víš, co si dáš po súťaži? Áno, áno, určite si dám nejakú čokoládu. A budeš jíst hrozne moc, třeba celý týden nebo jeden deň na hotovo? Určite nie, iba dnes. A zajtra už začnem zase dietka, všetko režim, lebo 28. ďalšia súťaž nás čaká. Dobře, tak já přeju hodně štěstí dneska ve finále, za 2 týdny, ať se daří a hodně úspěchů. Děkujem velmi pěkně. Děkuji.